Martin Čihák po zápase s Pardubicema, který jsme prohráli 1-3. Martine, důležitý utkání, který jsme prohráli, poprosíme tě o krátké hodnocení. No tak ten zápas se pro nás nevyvíjel úplně špatně, i když soupeř nás poměrně přehrával, měl lepší držení míče, víceméně jsme první poločas jenom bránili a i přitom jsme teda trošku šťastně dokázali dát gól, kdy Urby to od půlky přestřel Buhlmana, který byl poměrně dost vylezlej, a tam byla trošku škoda, že jsme v té první půli dostali toho góla, protože tam si ty Pardubice nic úplně vážného nevytvořili, když měli jako územní převahu. A ve druhé půli si myslím, že jsme hráli i docela aktivně než v té první půli, ale bohužel jsme tam neubránili nějaký, nebo vlastně dva rychlý breaky Pardubic, který oni vlastně nás tímhletím přehrávali v té druhé půli. No. Super, byl běhavý, jsme hráli spíš chytře odzadu. Dokud jsme drželi blok, tak jsme byli úspěšní, ale tyhle ty breaky byly smrtící. No, tak hráli jsme ze zadu, no, nám ani nic moc jiného nezbývalo a jak říkáš, no, ty breaky jako ty vlastně dneska rozhodly. Co jsi říkal na gol Urbyho z půlky hřiště? No, tak Urby mu se podle mě nechtělo už moc běžet, když viděl, že je ta šance, ten golman je vylezlej, tak toho hned využil, no, chytře. Jaká je, tady co znamená tahle prohra? Pardubice se motali taky dole v tabulce, jak je to důležitý pro další vývoj? No, tak jako my jsme si před tou druhou půlkou sezóny řekli, že vlastně budeme vyhrávat doma, což se nám zatím víceméně daří až na ten první zápas. A jako zvenku jsme si řekli, že ty body budou víceméně plusový, ale samozřejmě jako ten soupeř, ty Pardubice byly v té tabulce na dostřel a škoda, že jsme toho dneska nevyužili aspoň nějakou remízou, zase nějakou třeba výhrou na penalty, no, jako neměli jsme, i když 3-1, jako špatný výsledek, ale úplně tak daleko jsme třeba od té remízy nebyli, no, od toho bodu, potažmo dvou. Dobře, Martine, děkujeme a přejeme úspěch dalším utkání. Díky.